Takže čeho tě vlastně tam u dalšího videa na hru Crysis 2, co tady je? Proba. Co tady je? Nevím. A my jdeme dál. Co? Odkud? Odkud? What the fuck? Pomoc! Ale co to je? Nevím co, odkud? Na revize. Máme. Tam je ta mrcha. Já ho mnou vidím. Ty bo, umře. What the fuck, co to bylo? Tady je. Aha! Co je? No hledě si jsi vzal. OK. Oh. Takhle, jo. Dobře. Co teď, jo. Čeká se na reakci uživatele. Now get out of there, Prophet. Head to the FDR. Odkud? Kam teda? Tady, někam. Jo. Nobody here? What? Select, ty vole. Dolu. Tak. Crysis 2, ty vole, to je ale fakt krásná hra, ty vole. Náboje? Oh. To se nechám líbit, ještě něco? Ne. Tady asi bude něco nepěknýho, co? Očky nemám. Něco nechtěl, vole. Tady? Já mám tlumič? To se mi líbí. What the fuck? Oh. OK. Už nemáme problém. Tak to zviditelně, ať mám tu energii. Tak. A jako kudy, ty vole. Já jsem musím dostat přímo tam, že jo. Já mám nějakou vysokou citlivost, jo. No, to je v prdeli, vole. Asi je připravený video. Nevadí. To se nějak podá. A to teď. Co to je? Voják. Jen, počkej, jen ať se bojují mezi sebou. Já nikoho zabíjet nechci. Tak, hezky tady projdem. Jeděj o mě, nebytěj, ha, ha. Pičo, poskočil, už to vědí. Už to vědí. Nebudu nikoho nebudu nikoho zabíjet. Já jenom tak nenápadně projdu. Vyplatí se to víc, až tam vleče tak magor. To musíte uznat, protože se tady... O, do prdele, vytrním poli. A teďko jako kudy. Ale stop! O! Oh! Znovu mi dojde ty energie. Oh, shit. No. Co teď? Hej, ty to voda. No tak. To je v prdeli, kámo. No tak. Rychle schovat, schovat. Tak. Měl teď granáty? What? To jsou nějaký speciální, asi ne teda. Typičo. Jo, to vlastně ukazuje to. Ten, to nový přizpůsobení, co jsem teď to. Dráha ty kulky.
Aby tady bylo něco jako zastavování času, bylo by to ještě lepší. Tak. A teď konco. Haló, co to je? What? Co tady? A oh, hovno vidím. Tak, dělej, šup. Co je tam dole? Je tady něco? Ty tady toho fakt vidím, kam. Ne, tady nic ani. Dobře. Dobře, dobře. No to! Ty to bylo rychlý. Vole, přeskočím, že to nikoho nezajímá nejspíš. A my jdeme na další sekvenci, hej. Mně to jde nějak moc dobře, to... Já se teďko promítám tyhle, co mě ještě čeká, to bude v prdeli. Ale jsme docela daleko jako v tom Crysisu. Ale to nejhorší čas ještě nemám ani za sebou, ani před sebou. Ty, jako před sebou mám, to jasný, ale... Teď chci dělat s tím vrtulníkem, to je na ovno. Ty vole. To je hajzlu. To je fakt v prdeli, kámo. Já doufám, že to dokončím, protože to je jako jedna z věcí, co chci udělat. Dokončit Crysis 2 na, nebo jakýkoliv Crysis na nadlidského bojovníka. Jako když to máte na rekruta, tak tam prostě vyběhnete, vystřelíte to tam a jdete do prčic. Ale tady ne, nadlidský bojovník tam vyběhnete a jste mrtví. Silniční běs. O. Jinak vám ukážu ty easter eggy, jak jsem říkal. Ty easter eggy, jak jsem říkal. God help us! A nebo někomu pomáhat. Tohle musím udělat. Já nevím proč. A mě se to líbí. Počkej, vrať se, to chci praštit. Dobrý. Tak. Co tam je? Já se rovnou vidím. Já jsem další úpravy? Nemám. Já půjdu body. A ty nemám. Ještě. Kova mířidla a bez tlumiče, že jo. Bez příslušenství. Tyba, fakt nevím mluvit. Ne, taky. Useful to who? Hostage. The guy just got through massacring Roger. A couple dozen of my men, Mr. Plum. I'm taking no more chances. Prophet dies. Hargreave can have his corpse to play with. Hargreave wants the suit. That's what he'll get. He isn't gonna like this. And last time I checked, we both That's where you're wrong, Miss Strickland. You work for him. I answer to the cell executive board on the DOD. I don't give a shit what some senile old shareholder like Hargreave may or may not like! That's majority shareholder and former president of the Crynet Board. You want to be careful what enemies you make here, Lockhart? This conversation is over! Okay. Už teď jich vidím 10. Hej, tak to je v prdeli, to bylo nedom. No pojď. Pojď, já jsem jako predátor teďkon, pojď, dělej. Asi kaput. Tak. Teď se nějak musím dostat tamhle. Tam někam. Tamhle, dokonce. Ty vole. Prdeli. Tohle je ta nejhorší část celý hře. To, ty vole, toho vidím. Tam mají auto nebo co? Kurva! Ne, mají tam kulomet.
I'm asking him to. I'm picking up a lot of cell activity around here. As I am. Find the lab, we're both screwed. Yes, James. Tak jim teda, nemám energii. Nevíte do mě, tak. Jo, oni tady mají auto. Vykraj se tím, top. Ej, dále, tohle je hnus. Tohle je hnus, tady to. Tak. Tak. Ve, já ovno vidím, že stál. Hej, vrtulník? No tak, to jdi do prdele. Já se jsem tady auto. Hej, do prdele. Ne tak, počkej. No to nikdo neví. A, umírám. Tak. Já se schovám do popelnice, počkej. A přijďte. Tak. Může si ten kulomet? Já vím, že ono to jde, ale... Jak je ten kulomet? Kurva! Pospátek se jedem, zpátečku. No tak ty ven jedem, protože jde pomalý jak tři. Šeši krste, to je pomalý. Já bych byl použít nanobek, abych, já nevím, si dal vypadit. No tak tohle je vajzlu, tady jsem umřel. Ty já jsem udělal takový chyb. Tak. Tohle čuráka zabíjet nebudu. Zabiju jenom jednoho a to je tady nahoře. Tak. Tak nic, vole. Tak nic, oni hnedka o mě věděj. To je prdeli. Co mám dělat? To nejde nějak obejít, ne? To týpka nahoře, to musím vzít prostě tady dolem. Tady ten most vypadá jak... Jak to mě nedopíče, proč to tady? No, a odkud, vole? Jo! Jo, jasně! Odkud! Já tě nevidím! Prdele! Tak. Jdeme. Klidu, nemůžu o mě vědět. Já mám furt do brkovnic, jo. Lost the target, to je dobře, to je moc dobře. O, do prdele. Shit! Když nemusím, tak nikoho zabíjet nebudu. Nebudu to dělat. Já sakra kašel. Prostě nebudu. Nebudu to dělat. Ne, vole, nemůže, tady jedinou píčovinku a seď mrtvej. Co to tady dělám? Počkej teda. What? Tady nevím, jak o mě věděli. Ale OK. Oni střílejí prostě jen tak? Ale hnus, jak to tady lítá, to prostě nechci. Tak. Tak. Fort mám dost energie na to, abych se tady proplížil. Já vím, že je to nudný tady se tohleto plížení, ale... Ale! Když to dohraju, tak mi to vadit nebude. Jo, jsou tady dva. To nic. Kdybych byl v Hitmanovi, tak klidně zabiju. A tohle je Crysis, tady se můžete vidět, mě tady jsem taky plešatej, ale... Kovov je plešatej. No, no, back. Tady jsem prorok, já nevím, jak vypadám ani. To je prdeli. A mě by zajímalo teď, kde jsem. Tady zůstanu. Tak. Nikde nepřišel k úrazu, ani já, ani oni. Just follow the FDR to reach the Harbor Lights Pier. Co je? Do prdele! Tak ty se toho nebude, kámo. Dobře. Jak chcete? Aha! Oni ty auta byly dvě! Proč ne?
Und es ist am Stiet. Tak to se nechal zabít, protože já jsem se trefil, ty vole. Tak tohle byl fail jak hovado. Ty vole, já se netrefil. Tak, všechno. Všechno? Super. Jdeme. Tak. Co teď? Autíčko? Trap 7, this is Azure 1. Target is moving northeast along the FDR on foot. Grid notation, Delta 7 Niner. Can you intercept? This is Trap 7 on the Manhattan Bridge. We're on him. He's toast. What? Trap 7, this is Tara Strickland on oversight. Our objective for this target is capture and interrogate. I'm placing the kill order on indefinite hold. Confirm your understanding of this instruction. This piece of shit. Boy! Zase jsem na začátku. Hej, já dělám takový chyby a já to vím. Ale prostě já se nepoučím, já jsem debil, vole. Ani nevystoupí ta hajzlové. Tak. Tak. Já se prostě musím kopnout. Trap 7, this is Azure 1. Target is moving northeast along the ještě, FDR on foot. Yeah. Notation, Delta 7 Niner. Can you intercept? This is Trap 7 on the Manhattan Bridge. We're on him. He's toast. He's toast. Trap 7, this is Tara Strickland on oversight. Our objective for this target is capture and interrogate. I'm placing the kill order on indefinite hold. Já jsem takový levej, ty vole. Jo, možná žije. Fuck that noise. This piece of shit took out half the cobalt section. He dies. Here and now. Oh, ještě někdo? Možná žije? To mi neříká, že žije. Hoď jo. Ale bych byla prostě víc, cože? A? Už někdo? Tak! Ne? Tak, to je nějaký matrý, dobrý. Ale je to už do prdele! Já tady zdechnu. Zase. Jde to sem? Ty vole. Já jsem se mimo cíl, ne? Já nevím, kde jsem, nevím jak. Nevím jak. Já jsem prostě v prdeli. Ne, haj. O. Odkud? Jestli to bude... A jestli to teďko poseru, tak já říkám, že rage quit a tu hru odinstaluju. A nebo že ne. Prošel jsem to bez jediného poplachu. A jestli se mě teďko někdo všimne. Tak to je v hajzlu. Protože jsem naprosto připraven. Mám tam hodně granátek jeden. Tak. Hoho, já mu střelu, ne, střelu. Já se mu střelu palici. Tak. Dal jsem to. Super. Jsem tady. Teď by to chtěl checkpoint. Prosím. Ne. Je to do prdele. Já chci svůj checkpoint. Pat, pat, pat. Co si je? Dobrej. What the fuck? Ty krávo. No. To bylo pěkně.
Tak. A! Dostal jsem kontrolní stanoviště. Takže lidi, tohle to bude pro tenhle pár. Všechno byste uvidíme u dalšího videa a zatím čau.